Čauky, je to znovu Everything Channel. Omlouvám se, že jsem se minulém díle nedokončil ani slovo snad. No prostě to bylo nechutný ode mě, takže jako... Ale nechci to dělat zbytečně znova, celý ten stojánek. Takže to udělám takhle, že budem prostě pokračovat, dám to jenom jako druhý díl. Prostě začneme od znova. Ulepte si asi tak 15 cm dlouhou tu izolepu plus asi tak 10 cm dlouhou izolepu. Vemte tu 15 cm nebo tu delší prostě. Vemte tu kratší. Tu si obraťte tím lepivým nahoru. Teď vezmete tu kratší a přelepte tu lepivou část té druhé izolepy. Prostě, že to překrojete. Klidně, pokud vám třeba nevystačila ta část, která lepí, tak si tam klidně prostě přidejte kousek té izolepy, aby vám to drželo. Nyní to odlepte. Promiňte, že je teďka tma. Tak, no, omlouvám se, moc mi to s tím nejde. Teď takhle vemte, přelepte jakoby ten svůj mobil a natáhněte tam tu izolepu přesto, abyste přesně si naměřili, kolik to má jak být. Teď byste tady nahoře měli mít takhle volný proužek. A takhle už je to skoro hotové. Sem dolů, proč jsme si to nechávali otevřené, je důvod proto, že sem dolů dáme něco těžkého, aby se nám pak nekinklala ten stojánek. Já se s vámi loučím a uvidíme se u dalšího DIY návodu. Čauky!